Hezký den, vážení diváci. Vítejte u svých obrazovek. Ve čtvrtém květnovém týdnu pro vás máme zprávy ze Strakonicka. Sportovci během národního finále v minibasketbalu nezapomněli na pomoc druhým. Ředitel hasičského záchranného sboru Ota Šmejkal se dívá s optimismem do budoucnosti. Vojáci připravili meeting motocyklistů na strakonickém letišti. Začátkem května se ve Strakonicích uskutečnilo národní finále České republiky v minibasketbalu 2013 v kategorii mladších minižaček. Vrcholné přehlídky basketbalových nadějí se zúčastnilo 12 nejlepších týmů z celé České republiky. Organizátoři národního finále, které se ve Strakonicích konalo již po třetí, nezapomněli ani na charitativní akci České televize a České basketbalové federace Každý koš pomáhá. Jejím hlavním cílem je dlouhodobě pomáhat lidem ve složité životní situaci a přispívat k respektování všelidských hodnot. Strakoničtí tuto akci podporují už 7 let. A původně to bylo jako to, že ty prvoligové týmy za každý koš dávali 5 nebo 10 korun při těch ligových zápasech, pak se to rozšířilo a prostě jsou už takový, prostě kde kdo se snaží jako to pomoct a já, jelikož to zaštiťuje Kuba Bažant, tak to taky chci prostě jako podporovat, jo, protože on si to vymyslel původně, jo, takže tím to jako mě ještě přinutilo tuplem, jo, a navíc je to taková, já si myslím, že to je taková krásná pomoc. Domácí minižačky začaly národní finále v těžké skupině. Čekal na ně loňský vítěz Pardubic a ambiciozní tým z Chomutova. S chomutovskými levharticemi se dívkám přes počáteční nervozitu, kdy prohrávali o 8 bodů, podařilo zápas nakonec zvrátit a v napínavém závěru 3 rychlými koši rozhodnout o výhře 70-66. Na druhém zápase, na kterém jsme byli s naší kamerou, však podlehli Pardubicím 77-34. Ve čtvrtfinále domácí tým řadila z bojů o medaile SBŠ Ostrava. Strakonické dívky v boji o 5. až 8. místo s rozdílem třídy porazili BK Brno, ale nevyšlo jim závěrečné utkání s USK Praha, ve kterém prohráli 37-53. Vítězem národního finále se stal tým Sokol Hradec Králové, stříbrné medaile si odvezli hráčky z BK Studánky Pardubice a bronz připadl na SBŠ Ostrava. Znovu se ukázalo, že strakonické minižačky se mezi výkvětem českého basketbalu nestratily. Šesté místo v tak silné konkurenci považuje jejich trenér a zároveň ředitel národního finále Jakub Maršán za velký úspěch. Emotivní tečkou za letošním národním finále minibasketbalistek bylo předání peněz z charitativní akce Každý koš pomáhá. Její garant a nestor strakonického basketbalu Miroslav Ondřička přivezl tělesně postižené Nikolce Talafousové do Cehnic 6660 korun. Její maminka už ví, na co je s Nikolkou použijí. No, teď úplně 100% vím, že na opravu plošiny, co máme na schodech, protože ta se nám nedávno rozbila. A vzhledem tomu, že teď by bylo sděleno, jaká je tam částka, tak si myslím, že úplně bohatě to pokraje, že se spojíme s firmou, vyzveme ji, aby přijeli, opravili. Obejme šťastný, protože nám to hodně pomůže teda. Hasičský záchranný sbor Strakonice společně se Sdružením dobrovolných hasičů Strakonického okresu uspořádali 4. května na den svatého Floriána, patrona hasičů, 6. ročník dětské soutěže v požárním sportu Otavský plamínek. Dnes už tato soutěž není jen sportovním kláním družstev mladých hasičů, ale i společenskou událostí. Tak my jsme v roce 2008 začínali s naší akcí Otavský plamínek jako s jednorázovou soutěží pro kolektivy mladých hasičů. No a v průběhu těch 6 let jsme tuto záležitost povýšili na de facto celoroční projekt. V rámci něhož pořádáme jednak právě zmíněnou soutěž kolektivu mladých hasičů, ale i celou řadu dalších našich aktivit, které provádíme v rámci naší preventivně výchovné činnosti. Zmínil bych jednoznačně soutěž Mladý záchranář, což je soutěž v oblasti ochrany obyvatelstva. Soutěžit v disciplíně hasiči nazývanou požární útok přijelo na Strakonickou velkou plochu pod hvězdu 37 mladých kolektivů z 15 sborů dobrovolných hasičů v okrese. Stáří dětí bylo různé, od 3 do 15 let. Letos se mezi úspěšné mladé hasiče zařadili volinští,
Ačkoliv v žádné věkové kategorii nezískali prvenství, skončili druzí v přípravkách i v kategorii starších dětí. Té obsadili také třetí místo. Nejlepší v přípravkách byli maleničtí, kategorii mladších Střelské Hoštice, kategorii starších excelovalo družstvo Poříčí. Speciální cenu jako poděkování za dlouhodobou a úspěšnou práci s mládeží obdržel kolektiv mladých hasičů z Bavorova. Sladkou odměnu si vyzvedli v jedné strakonické cukrárně. Letošní účast na soutěži Otavský plamínek byla tradičně velmi dobrá. Ostatně se pokaždé jedná o první dětskou soutěž v roce a je patrné, že se na ně děti těší a poctivě připravují. Ota Šmejkal se proto do hasičské budoucnosti dívá s optimismem. Tak to bezesporu u nás tady na okrese v současné době pracuje s dětmi aktivně 20 dobrovolných sborů, což je téměř 630 dětí, které tyto sbory vychovávají tak v podstatě svoje nástupce a třeba i nástupce nás, protože nikde není napsáno, že některé z těchto dětí se mohou třeba objevit i v řadách profesionálních hasičů, profesionálních záchranářů. Takže dokud se bude samozřejmě pracovat s dětmi, budou se v oblasti požární ochrany a ochrany obyvatelstva vychovávat, tak samozřejmě o tu budoucnost je postaráno. Ve Volyňském sále na Nové skončila přehlídka amatérského, činoherního a hudebního divadla. Divákům se v divadelním pikniku Volyně 2013 představilo ve dvou prodloužených víkendech 17 ochotnických souborů. K přehlídce toho nejlepšího, co v letošním roce amatérská scéna nabízí, se vrátíme ve filmové reportáži příští týden. Pásmo písniček, tanců a básniček připravili na 7. května žáci Strakonické základní školy speciální v obřadní síni Strakonického hradu. Působivé vystoupení současných i bývalých žáků této školy v Plánkově ulici, která vzdělává děti se zdravotním a mentálním postižením, zahájilo vernisáž prodejní výstavy jejich výtvarných prací nazvanou Máme doma strašidla. Zajímavá dílka žáků, vystavená v předsáli Špidingerovy knihovny, si mohli návštěvníci prohlédnout i zakoupit do čtvrtka minulého týdne. Milá výstava v prostorách knihovny trvala 9 dní a výtěžek z prodeje vystavených prací přispěje na rehabilitační pobyty žáků školy. Vraťme se ještě ke sportovní tématice. Na Strakonickém letišti v Lipkách se začátkem května konalo setkání příznivců a milovníků motocyklů. S nápadem uskutečnit první ročník Army Moto Meeting přišli vojáci 25. protiletadlové raketové brigády. Snad proto, že šlo o první ročník a také, že předpověď počasí na 7. května nevěstil nic dobrého, nesešlo se tolik motorkářů, jak by si organizátoři přáli. Nicméně účastníci prvního mítinku, mezi kterými byla jedna žena, si pod dohledem rozhodčího vyzkoušeli jízdu zručnosti na kuželové dráze. Ovládnout silnou mašinu proplétající se mezi kužely určitě není jednoduché. Všichni ale své motorky vodili perfektně. A i když se nějaká ta chybička vloudila, pokračovalo se hned dál. O pořadí soutěžících ani tak nešlo, ale vítězové scény v podobě Tatranky radost neskrývali. Po skončení jízdy zručnosti požehnal motocykly vojenský kaplan. Akci pro veřejnost chtějí vojáci opakovat ještě v létě, tentokrát na Přešťovickém letišti. Milí diváci, na závěr vysílání pro vás máme ještě jednu krátkou reportáž. Ani letos se květnové oslavy osvobození neobešly bez přehlídky historických vozidel. S nimiž na nádvoří Strakonického hradu přijeli přátelé 2. obrněné divize Prácheňsko. Normální člověk se obyčejně vyznačuje jistým víceméně tichým šílenstvím, kterému se říká koníček. Například sbírá známky, pěstuje kaktusy, chodí vášnivě na houby. Konečně to už před mnoha lety hezky popsal Karel Čapek. Ani v nejmenším se nechci dotknout žen, ale sběratelská vášeň je spojována spíše s muži. Na druhé straně, Bůh mě chráň, nechci se dotknout ani mužů, kteří si na své záliby, poněkud vzdálené od běžných starostí o rodinu, umí udělat více času. Ale ať chceme či ne, pánové, většina z nás normálních patří do rodu koníčkářů.
A přiznejme si, že nám lichotí, když se o nás tvrdí, že zůstáváme stále tak trochu kluky. Mezi koničkáře s velkým K bezesporu patří přátelé 2. obrněné divize Práchyňsko. Jejich koloma vypulírované vojenské techniky z 2. světové války zavítala v prvních květnových dnech na Strakonický hrad. Přijeli v dobových uniformách a na strojích vyrobených před 70 a více lety. U pamětníků vyvolali živé vzpomínky, u ostatních zase zájem o neuvěřitelně dobrý stav stařičkých veteránů. A to už je ze zpravodajství Strakonické televize 21. týdne všechno. Přeji vám hezké dny.